Já vás zdravím, přátelé, vítejte v dalším dílu Honzova koutku zbraní. Dnes se podíváme na Crossmana P1, což je tahle ta nádherná zbraň. No a musím říct už z začátku a na začátek, že je to zbraň, která mě velice, ale velice překvapila. Pojďme na to. Jak jsem říkal, tak Crossman P1 mě velice překvapila, a to z jednou důvodu, protože ona to není jenom tak obyčejná pistole vzduchová. Ona je to totiž pistole, která umí full auto, a to mě velice, ale velice imponuje. Tak, první pohled na tu zbraň. Sama ta zbraň totiž má celkem zajímavou váhu, je celokovová a jak jste si všimli, tak má na sobě i laser, což je teda úplně super. Samotný zásobník je dělaný tak, aby se do něho vlezla samozřejmě bombička, CO2 12 gramová počítám, no a vlezou se tam samozřejmě i přímo do zásobníku i kuličky, což je úplně bomba, takže dva v jednom, což je prima. Už hned na první pohled a podle váhy zjistíme samozřejmě, že konstrukce celé té zbraně je z kovu, což je úplně super. Jediný, co není z kovu, tak je zrovna pažbička, ta vypadá, že opravdu z kovu není, ta je opravdu umělá, umělohmotná. Ale osobně jinak zbraň vypadá velice pěkně a dokonce se drží i velice přirozeně, což je jako super. Já když se na tu zbraň dívám, tak mi se hrozně líbí. Mně se líbí ta její váha a líbí se mi i to, jak je konstruovaná, je fakt zajímavá. A ten laser, ten bude určitě taky hodně dobrý. Můžeme zkusit si ho zapnout. Jo, funguje. Za mě je to velice pěkná zbraň. A teď jde o to taky, jak bude střílet. A teď něco z technických parametrů. Ať to za to stojí. Takže tedy Crossman P1 je vlastně replika Beretty 92 a je samozřejmě pod značkou amerického Crossmanu. Tady samozřejmě ale se bavíme o zbraní vzduchové, tedy na CO2 bombičku 12 gramovou, kterou vkládáme právě do zásobníku a do toho i dáváme střelivo, tedy ocelové BB broky kalibru 4,5 mm. Do tohoto zásobníku se vleze cca až 20 kusů BB broků. Jak už jsme se bavili, tak samozřejmě celé tělo této zbraně je z kovu, jenom pažbička je z plastu. Takový dodatek k tomu, aby byla zbraň realistická, tak samozřejmě byl přidaný blowback, který je aktivní a to znamená, že během střelby dochází k automatickému posunu závěru vzad a vpřed. Přesně tak, jak je to při střelbě z ostrých zbraní. Energie udávaná výrobcem je do 3 joulů, což znamená, že opravdu tato zbraň není úplně terčová, spíš je to takovej zážitek při střelbě při full auto. Co se týká ráže, tak 4,5 mm, typ střeliva je tam ocelové BB broky, hlaveň je hladká. Co se týká hmotnosti, tak váží 1100 gramů, celková délka je 216 mm, no a ústěvá rychlost tam dochází do 120 metrů za sekundu. Kategorie zbraně je Dčko, no a můžeme ji koupit za necelých 5700 korun. A to by bylo asi tak nějak všechno, takže pojďme teď se už podívat na střelnici, jak to střílí. Tak, zásobník jsem nacpal kuličkama, řeknu to takovýmhle žánrovým způsobem. A máme tam samozřejmě i bombičku, takže můžeme klidně začít. Samozřejmostí jsou i brýle, které potřebujeme k tomu, kdyby se nám náhodou vrátila kulička, aby nám nevystřelila ucho, Základem samozřejmě při střelbě jsou brýle, jsou schválně kvůli tomu, aby nám nevystřelili oko, nebo aby nám neponičili oko, ty brýle. Samozřejmostí je ochrana očí, to znamená mít aspoň ochranné brýle, a to z toho důvodu, kdybyste dělali. Základem je mít samozřejmě ochranu očí, a to z toho důvodu, kdybyste střelili a náhodou by se vám kulička vrátila, tak by vám to nevystřelilo oko. Takže pojďme na to.
já tam nemám zásobník. To se mně fakt líbilo. Wow. Ale jako při full autu, neboli při střelbě full auto, jako určitě nemůžeme počítat s tím, že budeme střílet do jednoho bodu, anebo že se trefíme jako v terči, jako přímo do černého, jako pořád, jo. To je prostě že nám to bude stejně lítat. Ale možná na jedno ránu by to možná mohlo fungovat. Samozřejmě je tady ještě možnost na toho toho laseru, což si myslím, že je hodně super, ale nevím, jestli to využijeme přímo při této terčové střelbě, ale vyzkoušíme, jak to míří. Ale v každém případě vyzkoušíme, jak je na tom tato zbraň s terčovkou. S terčovkou? Ale v každém případě vyzkoušíme, jak je na tom tato zbraň při střelbě na terč. Wow. Já myslím osobně, že je to samozřejmě pro některé lidi hračka, pro některé lidi samozřejmě je to zajímavá zbraň na střelbu, to znamená vzduchová zbraň. A někdo ocení, někdo nedocení, ale mně osobně se teda líbí. Takže takhle vypadá rozstřel při střelbě full auto. Tady mám tři rány, které jsem dal ještě na jednotlivou ranou. No a tady už to šlo samozřejmě všade možně. Rozstřel je velký, ale zase z druhé stránky, já si myslím, že ta zbraň je prostě zábava. Takže říkáš, koupil bys, jo? Určitě jo. Tak na vyblbnutí jo, ale flowbertky jsou flowbertky. Flowbertky jsou flowbertky, já si taky myslím. My jsme tady testovali jednu flowbertku, zkoušeli jsme tu 9mm, že jo? No, to, už, tu... je, to už je nebezpečný. Ale to tě bavilo asi hodně, že? Jo, to jo, to už je lovecká puška, že? Nebo pro mě tam mě aspoň. Suma sumárum, pojďme na to. No, za mě úplně super, dobrý, full auto, prostě zážitek, výborná střelba, zážitková střelba určitě skvělá, jednotlivým ránami taky super, co se týká zbraně, tak její váha, její realističnost prostě je fakt jako dobrá. To znamená, jako, že ten zážitek z té střelby je opravdu velice příjemný. No a já si myslím, že za ty peníze určitě stojí, a je na vás, jestli si ho pořídíte nebo ne. Co se týká laseru, testoval jsem, ale úplně nejsem toho příznivcem. No a to všecko. Já vám děkuju za sledování, mějte krásný den a u dalšího střeleckého dne. Ahoj.